Ahoj, tohle je díl další z Kiki a Naty. A dneska si uděláme velice dobrý koktejl. Takže do koktejlu budeme potřebovat vodu, polohrubou mouku, sůl a lžičku Maggi. Takže to jdi připravit. Aha. Takže chvíli stopneme a hned to. Takže hned to bude, jen chvíli strpení. No prostě a tohle bude celkem jako srandovní. No já nevím, už co mám říkat, tak já už to udělej. Takže vidíte mouka. No. Tak, a kdy máš to Maggi do prdele? Sůl. Tam je to Maggi, vedle. Vidíte sůl na tady v ruce. Dej to tam, fuj, to mi to padá. A Maggi. Tak, hotovo. Fuj, to vypadá hnusně. Čuchnu. Takže můžeme... Takže... Fuj, spadí ruka od toho Maggi. Fuj. Fuj, už je blbě. Nápad, ale to nevadí. No, takže můžeme jít na to. Takže První blok. asi budeme stejně první. A pak ty zbytek dva už... Se budeme střídat. Takže, na zdraví. Takže takhle začnu já. Opatři, já jsem to dneska vytírala. Chuťte mu poštář. Čistý. Tam se potřebovala vyvětrat. Hezky vodíme. A tohle smrdí. Čuchněte. Čuchej, já bohužel. Ne, nekonáš, já ho Ty se už napila. Já to asi berou do kytky. Už se pnou na ty? Cože? Jo, jsme u mě. U mě v pokoji. Já? Teď já? Aha. Sakra. Jo! Bez fakt. Jo. A vždycky se dáváme, že ten fighter vlog se dáme vždycky úplně velký. Jo, no. Tak. Dáš se tady trochu pořád? Ty vole, ale Já vezmu kameru. Takže chvíli počkáme, než se bude na ty umít a převlíknout, jo, a hned tu budeme zpátky. Takže už ho tady vytřela. Tady ještě. Tak jako máme v tom ještě trošku, jen až to vyschne, takže to hned budeme. A já jsem přejdu do své hnuský spolubere. No a ona se jde převlíknout, jo? Takže až budeme, tak jsme tady. Ahoj. Vlastně ještě ahoj ne. No prostě, takže jdeme za námi, fajn. Tady hledá oblečení. Už ho máš, no. A teď bych se ráda převlíkla. Takže teď se ráda převlíkne, jo? Takže Ale bez vás. Tak jsme tu. A už není mokrá, víc už mají Já mikro. jsem převlíkla, vidí to, že No tak mám už to modrý. můžeme táhnout. Takže kdo teďka začíná? My jsme začali spolu, to začínáš ty, protože jméno začínala první já. Má velký nebo malý? Maj. Tak můžeš, jaký chceš. Dobrý. Tady já bych završtěla Kristýnu. Podblíž? Promiň. Mám mokrý stehna. Tak
ty. Tady je kousek soli. Ne, nechci, počkej, mlíko, leje se. Já se to mlíko. Nechtěl jsi mouka? Ne, my se omlouváme za to mlíko, protože na ty teďko, než se polila tou moukou, nebo co do toho dala ještě něco otrávy nevychovaná, no a takže se napila mlíka a měla to asi dělat něco sklenci nebo v čem. No takže prostě teďka zase viděla krávu, no ale to nebo Ne, já tomu říkám mlíko, protože to jako mlíko vypadá. napij. To není mlíko, Ne, já bych tak se napij už. Já jsem se napila. Aha, takže teďko já. Už jsem tady. Ne, nefusej na můj mobil. Ne. Dobrý. Jak to mám ohodnit? Tak by trošku přilej. Tak by trošku přilej, vole. Přileju. Dobrý. Ty jsi to takový cucky tam. Tak 3, 2, 1, tak. Máš právě povlečený od mouky, ale to nevadí. To nevadí. Já jsem se dneska převlíkala. Nevadí. Ti pomůžu. Tak bylo to velmi dobrý. No to určitě. To... Takže Určitě zkuste taky, jo. Úplně výborný. úplně šálek kávy. To určitě. No a My se s vámi rozloučíme. Ahoj. Zkus